Ale chtělo by to. Mám takový vánoční projišťky. Můžu na vnitřek? Jenom takhle fakt od řidiče. Super, díky. Kolik jsem včera vytratil? To večer. A to nejseš veliké. Náhodou mám 4 kg navíc.
to očko vlastně před nabíječka na ložisko. A je ta vlastně čtyřilová matica, která se to jestli tam je nápis, pro který to dotláčá spát. A čumíš, to si myslím, že koupila, jako jak je ten ukaz, kterou je prostě přetočte dvou mezi sebou. Tak to je otázka času, že se rozhodne.